Dobrý večer, vážení diváci. Rozhodl jsem se udělat takový krátký video z důvodu, že situace v České republice začíná být velmi jako taková kritická, protože tak, jak jsem dneska říkal v odpoledních hodinách, že jsem zaslechl, že v České republice bylo vyhlášeno jenom za polovinu roku 160 tisíc exekucí, a to znamená, pokud v rámci těch energií se bude vše zdražovat, tak samozřejmě, že ta situace se v té České republice bude velmi, velmi zhoršovat a nastanou různé kritické situace. A abychom mohli ten kritickým situacím čelit, tak musíme napřed vědět, jaké situace nastanou a jak se těmto kritickým situacím ubránit. Napřed si musíme teda zmonitorovat situaci v České republice, to znamená, zda žijeme v demokracii, anebo zda je tady totalita. Tyto dva systémy se poznají velice, velice jednoduše, protože řada různých politiků vysvětluje, jak je těžké vysvětlit demokracii, a ono je to přitom velice jednoduché, protože demokracie se pozná podle toho, kdo ovládá síly, kterým se řídí stát, a stát se řídí třemi silami: sílou zákonodárnou, sílou výkonnou a sílou moci soudní. A kdo tyto tři síly ovládá, tak podle toho poznáme demokracie, vláda lidu. To znamená, když zamyslíte na ten vláda lidu, jako demos kratos, tak z toho poznáte, že buď někdo vládne lidu, anebo lid si vládne sám. A to právě poznáme podle toho, kdo ovládá tyto tři síly. Jak to vypadá v České republice? Když jdete k volbám, tak jak dostanete ty volební lístky, tak tam jsou seřazeni různí kandidáti a tak dále. Takže se vás zeptám, kdo dává ty jména na ty volební lístky? No, ne ten volič. Volič si tam rozhodně nedává. Kdo je seřazuje? No, volič si je neseřazuje. To znamená, že článek z Listiny základních práv a svobod, článek 21, kde definuje, že občan se podílí na správě věcí veřejných sám, anebo pomocí svobodnou volbou svých zástupců, byl změněn, že občan se podílí na správě věcí veřejných sám, nebo svobodnou volbou voleb někoho jiného, protože ty volební lístky někdo navolil, někdo je tam seřadil, a vy vždycky, když půjdete k volbám, tak vždycky budete volit vůli toho někoho jiného. Takže nikdy, nikdy to není vaše vůle. Jo? A na základě tohoto špatného volebního zákona, který nám byl v roce, já nevím, 90-91 vnucen, když jsme si o něm nerozhodli, tak jsme se dostali do této kritické situace, ve které se vlastně nacházíme. A jak teda probíhají ty volby skutečně u nás? Tak jestliže vy teda dostanete ten volební lístek, tak si zvolíte někoho do té moci zákonodárné, ale vy víte, že to není vaše volba, že to je volba někoho jiného. Protože tato moc, z této moci zákonodárné se stane i se skládá vláda České republiky. To znamená, že zákonodárna a výkonná je spojena. To stejné se stane, že on je zákonodárce a pak je buď členem krajského zastupitelstva, nebo hejtmanem. To stejné je buď starostou, anebo v obecním zastupitelstvu. To znamená zákonná a výkonná spojena. Plus tam máte různé komise, podkomise, správní rady. Takže v České republice máme zákonodárnou a výkonnou moc spojenou. A protože tyto dvě síly volí i tu třetí sílu, to znamená moc soudní, tak ti, kteří vlastně vládnou této zemi,
tak mají pod kontrolou všechny tři moci. Takže obyčejný občan, který není součástí té mafie, tak nemá šanci proti těmto třem sílám jakkoliv se bránit, protože vždycky oni rozhodnou, protože jsou tam i jejich lidi, a oni rozhodnou, kterým směrem ten člověk bude vpuštěn. Zda bude mu dovoleno si prosadit část svého práva, anebo mu nebude dovoleno. Takže my teď v současné době v České republice máme totalitu. A samozřejmě ono, ta totalita může být horší, může být nějaká, ale rozhodně to není demokracie. Protože pokud by měla být skutečná demokracie, tak to musí dostat pod kontrolu občané, a to pomocí volebního zákona, že ten volební zákon bude nastaven tak, že si občané budou volit do tří personálně, ekonomicky a prostorově oddělených mocí. To znamená, že si zvolíme zástupce do moci zákonodárné, která má svoje prostory, svoji ekonomiku, do moci výkonné a do moci soudní, státní správu. A na základě toho potom můžeme, nebo bude tady skutečná demokracie. No ale tak pokud jsme si definovali, že tady nám byl vnucen tenhle ten zákon a lidé se to snažili nějakým způsobem napravit a bohužel se jim to nepodařilo, že třeba tady došlo k rozkrádání národního majetku a okokrádání lidí a já ničeho všeho. A lidé se to snažili napravit různými trestními oznámení, žalobami a tak dále, tak v podstatě zjistili, že to prostě tady nefunguje, že zkrátka naráželi právě na to, že ta oligarchie nebo mafie, jak ovládá ten stát, takže ty lidé se nemůžou skutečně domoci v té spravedlnosti. No a co teďka teda jako s tím? Jo? Jak to vyřešit? No nejdříve to musíme vyřešit tím způsobem, že musíme definovat, proč se nedaří prosadit v této zemi tu zákonnost. Ano? Já pozoruji teďka ve sdělovacích prostředcích, že neustále se útočí na současnou vládu pana Fialy a pan Fiala dělá všechno pro to, aby ty lidi ještě naštval. To znamená, že činí úplně jako sebevražedné kroky, aby ty lidé se na něho hodně a hodně naštvali. Jenomže tady si právě musíme uvědomit, že je to z nějakého důvodu. To znamená, že ty lidé mají být nasměrováni někam, kdy budou zase podvedeni a nevyřeší se ten problém, protože jestliže padne vláda, bude nastolena druhá vláda, to jsme udělali v 89. a zjistili jsme, že se máme zle a že naopak to tady upadá, že asi ta volba, která byla v tom 89., takže nebyla úplně tak správná. No, příčinou tady toho teda není ty vlády. Příčinou tady tohoto, že tady nelze dodržovat zákony České republiky, je příčinou je policie České republiky, protože to je jediná složka ozbrojená, která dbá nad zákonností v České republice. Řada občanů určitě využila těch zákonných možností to napravit, že podali trestní oznámení, aby se tady nekradlo, aby se tady prostě nedělali nezákonné věci, ale policie díky tomu, že byla ochromena taky sama tím organizovaným zločinem, tak se zapříčinila o to, že ten organizovaný zločin prorostl do celé státní správy. Takže máme tady definováno to, že máme tady špatný volební zákon, což je prostě konstatování, ale než ho změníme, tak to bude samozřejmě chvilku trvat, musí to být demokratickou cestou, to znamená, musíme vytvořit nějaký volební zákon, dát ho do diskuze mezi veřejnost a tam si to, ten volební zákon si potom odsouhlasíme v referendu. Ale teď musíme řešit tu kritickou situaci, která nastala tím, že ta policie je právě ochromena. To znamená, že musíme nějak čelit těm krizím, které přicházejí, a aby dopad těch krizí byl co nejmenší, tak se musíme nějakým způsobem na to připravit. Určitě ti, kteří trošičku nad tím přemýšlejí, tak pochopí, že pokud je státní správa ochromena,
že pracuje v neprospěch tohoto národa, tak asi ty krize, ty kritické situace, které do té země budou přicházet, takže oni nebudou rozhodně řešit tak, aby zmírnili ty dopady, protože když se podíváme, tak naopak dělají všechno pro to, aby ta krizová situace byla ještě větší, jo? Aby jsme zastavili ropu, aby jsme zastavili dovážení plynu ze Sovětského svazu, jo? A aby prostě se tady lidé měli špatně. Prostě děláme úplně sebevražedné kroky. No ale říkám, je to proto, že ta policie České republiky, teď samozřejmě dochází k osidlování České republiky příchozími občany, třeba z Ukrajiny, ale je otázkou, zda jsou to skutečně ti postižení tou válkou nebo tím bojem v určitých místech, anebo je to úplně něco jiného. Takže když máme ochromenou tuto policii, tak to je velký problém, protože pokud máme nepřítele před hranicemi, máme nepřítele ve vlastní zemi, to znamená uvnitř země, tak to pro ty občany nebude dobré, protože budou muset čelit vlastně dvou útokům, jak ze předu, tak i ze zadu, což nelze ustát. Proto tady máme zákon číslo 110 z roku 1998, je to ústavní zákon o bezpečnosti České republiky, kde je stanoveno, že v případě z přesně stanovených krizí, tak máme možnost tyto krizové situace zvládnout. Mezi kritické situace samozřejmě patří ty živelné pohromy, pak je tam ten nouzový stav, pak tady máme stav ohrožení země, ten je z důvodu, když je jak bych řekl, nebezpečí zevnitř země, kdy jsou tam třeba občanská válka, nebo v případě, že třeba je ochromen nějaký důležitý úřad, že díky tomu už přestává fungovat státní správa, což policie České republiky určitě je. A proto se na to hodí ten stav ohrožení země. A pak třetí stav je válečný, kdy je napadena Česká republika zvenku. A ten stav ohrožení země má výhodu v tom, že ta země, která už není schopna ta státní správa zdolat tady toto nebezpečí, protože na všech klíčových důležitých místech jsou lidé, kteří, jak bych řekl, určitě nechtějí jako tady demokracii, určitě nepracují ve prospěch tohoto národa, takže je potřeba tento prostor vyčistit. Vyčistit tak, aby začala ta státní správa fungovat. A to poznáme podle toho, že když začneme vyšetřovat policii, jak řeší ty svoje povinnosti, to znamená, půjdeme do jejich databázy, půjdeme do jejich archivu a zjistíme, jakým způsobem skutečně naplňovala to svoje poslání, že chránila zákonnost v České republice, tak díky tomu zajistíme si vnitřní bezpečnost. A ten zákon 110 právě tady toto umožňuje, kdy země přechází do takzvaného vojenského řízení, kdy jako v podstatě se zřídí krizové štáby a tyto krizové štáby řeší každý na určitém stupni, to znamená obec, kraj a republika, to znamená vláda a parlament. A oni každý řeší ten centrální problém a na základě ho přidělují prostředky, přidělují síly, vyhlašují různé opatření a tak dále. A my můžeme pomocí těchto krizových štábů, který vlastně budou nahrazovat tu policii, to znamená, ten krizový štáb zřídí občanské nějaké hlídky, které budou zajišťovat bezpečnost v ulicích. No a pak jsou další lidé v tom krizovém štábu, kteří budou shromažďovat důkazy o trestné činnosti, jak policistů, popřípadě těch, na který to bylo podáno. A na základě toho vlastně začneme čistit tu státní správu od těch zločinců. A ono, když to začneme takhle šetřit, tak najednou třeba zjistíme, že vlastně tady páchána na tomto národě genocida,
kdy někdo má zájem totálně zničit český a slovenský národ. A pokud se nám podaří prokázat, že je tady páchaná na tomto národě genocida, protože kdo trošičku si pozbírá ty informace, tak je zcela zřejmé, že to, co je národní, tak je ničeno. Ano, je to měda, kultura, podnikatele, majetek a tak dále. Všechno, co dělá národem, národ národem, je ničeno a devastováno. Takže určitě se nám podaří prokázat genocidu tohoto národa. A tento trestný čin má jednu takovou kouzelnou takový dopad do té společnosti. Tento trestný čin totiž není promlčitelný. Ten prostě jeho promlčení tam neexistuje. A kdokoliv se podílel na této genocidě, tak jeho činy nejsou nikdy promlčeny. A proto můžeme se vrátit i do 90. let, kdy tady probíhala ta divoká privatizace, nebo spíš řekl bych to rozkrádání a tak dále. A na základě toho potom, pokud prokážeme, že ti zločinci, kteří byli u moci a podepisovali různé mezinárodní smlouvy, tak tyto smlouvy jsou neplatné. Ano? Protože pokud někdo uzavírá na základě trestného činu nějaké smlouvy, tak tyto smlouvy jsou neplatné. A my díky tomu můžeme prokázat, že smlouva o vstupu do NATO, smlouva o vstupu do Evropské unie, smlouva o restitucích a já nevím, o ochraně investic, zákony, které ti zločinci vydávali, tak to všechno prostě padá a my se vracíme zpátky do roku 92, protože tam bylo Československo nebo Česká a Slovenská federativní republika nezákonně rozdělena. Možná půjdeme ještě dál, záleží, jak se nám podaří ta genocida jako prokázat, takže i můžeme třeba jít třeba dál a vrátit se až do České socialistické republiky, já nevím, do Československa. A tím pádem vlastně vyřešíme to, že Česká republika nemá žádné dluhy, Česká republika, pokud po něj někdo bude chtět, teda po Československu, pokud někdo bude chtět náhradu škody, tak se přihlaste do trestního řízení a v tom trestním řízení to chtějte po těch zločincích, aby nahradili ty škody, které tady spáchali a my jako Československou vlastně půjdeme si svojí cestou, Československo stále existuje, pouze naplníme instituce, zákony, všechno tady je, to znamená, že my můžeme se vrátit a jít teda po zkušenostech, vydat se skutečně tou cestou té demokracie, skutečně, kdy si lidé budou pomocí správného volebního systému volit své zástupce a na základě toho si dávat moc velký pozor na to, co je ještě totalita, co je demokracie, jak to prostě tu zákonnost si pohlídat a tak dále. Takže šanci na to, abychom mohli se tady z toho průšvihu dostat, tady máme. Důležité taky je potřeba si vždycky uvědomovat, že jestliže má někdo třeba to právo, tak musí za to nést plnou odpovědnost. Rovněž tak, pokud někdo chce svobodu, tak svoboda se nedá získat bez odvahy. Takže ty čtyři základní principy je potřeba si stále opakovat a podle toho se i řídit. Jenomže ti, kteří tady vládnou, tak proto já vlastně hledám toho starostu, který je v rámci toho krizového řízení, toho zákona 110 z roku 98 a 240 roku 2000 sbírky, jsou to klíčové osoby, které jsou nám nejblíž a které jsme schopni si pohlídat a pomocí nich jsme schopni pomaličku čistit ten prostor. Protože samozřejmě třeba nelze očekávat, že krajské zastupitelstvo, hejtman, vláda České republiky a parlament, že jsou to právě ti lidé, kteří to smyslí s tímto národem dobře, protože dělají všechno pro to, aby ho zničili, zadlužují a já nevím co všechno, tak my tam budeme narážet na ten problém, že stav ohrožení vyhlašují obě komory. Ale jenomže ty obě komory by dostaly obrovskou pravomoc a úplně by to nemuselo dopadnout dobře,
Proto my budeme potřebovat prosadit, že ti, kteří to teďka řídí, tady ti inženýři, doktoři, a já nevím, jaký tady mají tituly, protože tuto zemi řídí jenom vysokoškolsky vzdělaní lidé a je vidět, že to vedou velice dobře tak, že nás to likviduje, tak my je budeme muset vyměnit. Ano? A tady je právě to nebezpečí, protože kým to vyměnit? Ano? Buď to může nastat takzvaná ta lidotvorba, že si tam dosadí nějaká skupina své, jako by řekl, disidenty, tak jak jsme to udělali v 89., ale nakonec jsme zjistili, že to nebyli disidenti, ale že to byli lidé, kteří byli součástí toho systému a že ten systém se pouze překlopil z jedné totality do druhé totality. Tak abychom tady tomuto se vyhnuli, tak musíme tu demokracii jako skutečně dělat zákonnou cestou. Pouze zákonnou cestou. Nelze postavit, jako by řekl, spravedlnost na nespravedlnosti. Takže pokud my budeme chtět prosadit, aby krajské zastupitelstvo a hejtman odstoupili, nebo i starosta a zastupitelstvo, protože řada těchto starostů a zastupitelstev už se dopustili velmi závažných trestných činů proti národu a ty je budeme muset donutit zákonnou cestou, aby odstoupili. A tady je právě, koho ty je nahradit. A my je musíme nahradit pouze těmi, kteří jsou tady jako náhradníci. Byť byli zvoleni pomocí volebního zákona, který není úplně demokratický, ale rozhodně, bych řekl, v té druhé, po případě třetí vlně těch, kteří by nastupovali, tak už není tak velká koncentrace těch, kteří to s tímto národem myslí špatně. Takže pokud odstoupí zastupitelstvo, starosta, zastupitelstvo na kraji, vláda a tak dále, musí být nahrazen pouze osobami, kteří jsou náhradníci, kteří byli řádně zvoleni ve volbách. Prosím vás, to vám kladu na srdce, protože při barevných revolucích, kdy dochází k převratu v té zemi, tak základem těchto barevných revolucí je, že se tam dosadí vlády, které nepocházejí z řádných voleb, ale že jsou dosazeni právě v uvozovkách tím disidentem nebo tou alternativou a potom to vlastně ty barevné revoluce dopadnou špatně. Viděli jsme to jak v Libii, tak jsme to viděli na Ukrajině a ta barevná revoluce vlastně spočívá v tom, že lidé se v poklidu třeba shromáždí na tom náměstí Svornosti, stanují tam, protestují, aby ta Janukovyčova vláda prostě odstoupila. No jo, jenomže tam blítne nějaká opozice, která tam vyvolá násilí a musí být povolány policisté a vojsko. No jo, ale tam právě začíná takový ten převrat, kdy pomocí provokatérů a provokací se řádný protest přemění v něco velmi emočního. Třeba na té Ukrajině to bylo to, že odstřelovači ze střech začali odstřelovat všechny, to znamená vojáky, policisty, civilisty, všechny. A protože byly připraveny média, tak díky tomu, tak jak rozpoutali covid, tak ti to rozpoutali štvanici na současnou vládu, že tato zapříčinila. Přitom ti žoldáci, kteří stříleli z těchto střech, byli vlastně najmuti a naopak měli právě vyvolat tu emoci, aby lidé měli pocit, že to zneužila ta vláda. A pomocí tady těch médií samozřejmě vláda padá. A teď tam nastoupí právě tady ti disidenti, tady ti, kteří jsou připraveni, že nastoupí místo té řádně zvolené vlády a máme dokonán převrat, protože jsou to lidé, kteří byli pro toto vlastně připravováni. Abychom se tomuto scénáři vyhnuli, tak a John Lennon si toho byl velmi dobře vědom, protože se mu nelíbila ta válka ve Vietnamu, tak on věděl, že nemůže jít do ulic, protože v okamžiku, kdy půjde do ulic, tak je otázka času, jak ty síly, třeba zpravodajské služby a policie a vojsko, nějakým způsobem zneužije těch informací a všeho a vyvolá tady právě tady tu barevnou revoluci, tak on prosazoval
takzvanou postelovou stávku. Můžete si to o tom něco jako přečíst nebo podívat se na dokument John Lennon versus USA, který je na stahuj.cz, tak si tam můžete toto video stáhnout, abyste pochopili, že ten John Lennon skutečně jako to měl velice, velice promyšleno a věděl to nebezpečí, že nesmí ty lidé jít do ulic, protože to prostě dopadne špatně. A proto on říkal, že každý za svoje území musí být vyslán delegát a lidé, kteří chtějí něco prosadit, aby třeba odstoupilo krajské zastupitelstvo a hejtman, tak musí jít do takzvané té postelové stávky, že oni zůstanou doma a místo toho území půjdou vyjednavači, aby vyjednali prostě podmínky, za jakých odstoupí a kdo nastoupí, kdo jsou ti náhradníci a tak dále, vlastně budou dbát na tu zákonnost. Ano? A John Lennon jako opravdu ten dokument, který tam je, tak je velmi, velmi jako na to vypovědající. Takže pokud my budeme chtít něco prosadit zákonnou cestou, tak musíme vytvořit zákonný tlak. Ano, my zůstaneme doma, uděláme tu generální stávku, tak jak chtějí teďka udělat odbory zase, tak jak se už ukázalo několikrát, že ty odbory kolaborují s tím systémem, vždycky ty lidé potom byli podvedeni, tak chtějí udělat tady generální stávku proti Fialově vládě, ale bohužel, vážení občané, to bude cesta do pekel, protože to, že Fialová vláda dělá to, co dělá, tak je umožněno proto, že policie nekoná to, co konat má, to znamená nehlídá tu zákonnost a umožnila, aby do této státní správy prostě prorostl organizovaný zločin a lidé, kteří prostě s tím národem to nemyslí dobře. Takže my musíme právě vyřešit tu krizovou situaci té policie a pokud budeme chcet vyhlásit ten stav ohrožení, tak bohužel musíme postupnými kroky donutit stávající management, který řídí tuto zemi, aby odstoupil, protože není možné, aby ti, kteří dosud to takhle řídili, tak aby pokračovali v tom, že tady bude, že budou řídit i očistu této země a musí nastoupit druhá nebo třetí generace náhradníků, kteří byli prostě řádně ve volbách jako zvoleni. Jo, takže teď záleží jenom na nás, jestli budeme chtít se vydat touto cestou, protože já bohužel třeba, když pozoruju tu alternativu, tak já mám takový někdy pocit, že ta alternativa právě má trošku tendenci sklouzávat k tomu, že odvádí ty lidi, kteří by to skutečně chtěli jako řešit, jo? Že je odvádí k tomu polovičatému nějakému řešení, že třeba ta vláda, že prostě teď svrhneme vládu, bude lépe, nebo prostě nějaký jiný alternativní řešení, ale prosím vás, příčina krize v České republice je u policie České republiky. Protože policie České republiky umožnila organizovanému zločinu prorůst do státní správy. Takže volby a policie České republiky. Můžeme to řešit pomocí těchto zákonů a jen záleží na nás, jestli se najde dostatek občanů v každé obci, aby začali tu obnovu. Ano? Prosím vás, nenechte to dojít až do těch krizí, kdy lidé už budou opravdu postaveni mezi prostě do té krizové, to znamená energetické krize, potravinové krize, migrační krize, bezpečnostní krize a já nevím, jakých dalších krizí. A to už bude prostě na řešení pozdě. Začněme teď zavčasu, dokud ještě ten prostor a čas na to je. Jo? Udělejte, seděte se na těch náměstích, seděte se v těch obcích a běžte tady toto řešit s tím starostou, protože důkazy o tom, že policie ovládla organizovaný zločin, potřebujeme shromáždit pomocí jednoho jediného starosty, který skutečně shromáždí ty důkazy a pak započne ta očista té země. Takže toto je za mě tak nějak, co jsem měl vlastně na srdci, abyste pochopili, že máme šanci to pomocí zákonu zvládnout. Máme, jo. Ale záleží opravdu na nás, zda se odhodláme k tomu kroku, protože opakuji, svoboda není bez odvahy. Jo? Právo a odpovědnost musí jít ruka v ruce.
To znamená, pokud se někdo chce postavit do čela, tak nese za to plnou zodpovědnost. Ano, ale zároveň musíte pochopit, že tu svobodu se nedá vyťukat na klávesnici, nedá se někde, já nevím, odsedět někde u piva a tak dále. To se musí prostě udělat skutky. Skutky, prostě jestli někdo nás tady prostě ničí, no tak ne, takhle to prostě nebude. My ještě tady jsme páni, jo? A všechny tady ty úřady jsou pouze správci. Takže je potřeba jasně těm správcům, viděli jste to i v minulosti, že ti správci kolikrát rozkrádali a pán o tom nevěděl a proto, když se potom dozvěděl, tak provedl radikální řez a prostě tu vyčistil ty správce. Takže to stejný musíme udělat. My jsme bohužel ty správce nekontrolovali a výsledek je tady takový, jaký je. Takže jdeme do toho a nesmíme se prostě bát. To je tak z mého pohledu a mějte se hezky a heslo jdem do toho.